3, 2, 1, start. Tak, máme tady další trénink na manipulaci s balónem, kdy pojedeme 10 minut trénink, 45 sekund, 15 režim, to znamená 45 sekund cvičím, 15 sekund odpočívám, z těch 45 sekund jedu 30 v klidu a 15 sekund rychle. Tady máme první cvičení na chytání balónu za špičku z ruky do ruky. A kluci už pojedou ke 30. sekundě, tak se pokusí zrychlit. 3, 2, 1. Teď zrychlím 15 sekund. Krásná práce. Dobře, dobře, to je ono, chlapci. Už jsem soustředěný na balón, na ten pohyb a zkusím udělat co nejvíc a co nejrychleji přehození. Stop, 15 sekund, pauza. Jo, to bylo fufr. Dva, jedna, start. Tak, obtáčení balónu kolem jedné nohy. Zase můžu zkusit z začátku, když mi to úplně nejde, 30 sekund pomalejš a 15 sekund rychlejš, kdo zvládá, může samozřejmě jet už od začátku maximální rychlost. Jo, cílem je jít se trošku zadejchat u tohoto cvičení a cítit ruce, jak pracujou. Připravím se na zrychlení. 3, 2, 1. Teď 15 sekund maximální rychlost. Maximální. Vydrž. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. 15 sekund pauza. Tři, dva, jedna, start. Cvičení číslo 3. Jedeme to, co jsme jeli ve cvičení číslo 2, ale vyměníme nohu. Připravím se na zrychlení. 3, 2, 1, teď a 15 sekund maximální rychlost. Hezky jedete. 2, 1, stop, 15 sekund pauza. Tři, dva, jedna, start. Cvičení číslo 4 v tomhle tréninku. Provazování balónu mezi nohama, ale křížem. No, jedna ruka jde zepředu, jedna jde zezadu. První 30 sekund v klídku, abych se to naučil. Pokud umím, už můžu rychle. A posledních 15 sekund na plný pecky. A když nám to spadne, nevadí, pokračuju dál. Připravím na zrychlení. 3, 2, 1, start. Hele, pojďte kluci, pojďte, hezky to je. Vydrž. Ruce lítaj, balón víceméně jenom ve vzduchu. Ideální stav potom. 2, 1, stop. 15 sekund, pauzička. Tři, dva, jedna, start. Cvičení číslo 5. Přendávání balónu pod kolena, ale kolena jdou pěkně nahoru. Zase si začnu, jestli potřebuji, v klídku a pak to rozjedu. Připrav se na zrychlení, 2, 1, start a jedeme, šup, na plný pecky, ať se trošku zadýchám. Vydrž, 2, 1, stop. Tři, dva, jedna, start.
cvičení číslo 6, kdy budeme kombinovat po dendání balonu pod stehnama, z nás zvednu koleno, dám si tam balón a obtočím kolem pasů. Připravím se na zrychlení. 3, 2, 1. Teď a jedu na plný pecky. Pojď. 15 sekund rychlosti. Co nejrychlejš to zvládnu, udržet tempo, hned pokazit pohyb. Pojď ještě, zrychli si. Vydrž. 2, 1, stop. 15 sekund pauza. Tři, dva, jedna, start. Cvičení číslo 7, nadhazování míče, nebo přeházování míče mezi rukama. Jde nám o to, aby jsme pracovali pěkně na té rotaci, jo? Kdo zvládá vejš, tak může klidně vejš. Ale furt pracuji s tím zápěstím, s těma prstama, jak měl pěkně měkký ruce a dokázal udělit míči co nejkvalitnější, nejčistší rotaci. Jo? Ten balon se musí točit pěkně. Rychle, tak zkusíme si to udělat trošku rychleji, teď 15 sekund, 2, 1, start. Stop, 15 sekund, pauza. Tři, dva, jedna, start. Cvičení číslo 8. Vyhodíme si balón nad hlavu, uděláme otočku a chytíme balón. Při každém nadhození změníme směr. Spadne balón, nevadí. Není ti místo, Tomáši. Teď zkusím jich udělat co nejvíc. Na 15 sekund. Pěkně v rychlosti otočit, nadhodit. To spadne, vyhrál. 2, 1, stop. Vám moc nešlo. Tři, dva, jedna, start. Cvičení číslo 9. Jdu z kleku, nadhodím si balón, zvednu se a chytám balón ideálně do natažených rukou. Je ruce směřují, jdou po balónu. Kdo bude zvládat, tak může vložit i otočku. Tak, teď zkusíme zrychlit, zkusíme jich udělat co nejvíc. Ne, pojďte, ještě máme 10 sekund. Pojďte. Ideální se u toho trošičku zadechat. 2, 1, stop. 15 sekund, pauza. Tři, dva, jedna, start. Cvičení číslo 10, nadhození ze sedu a chycení balónu. Tak, zkusíme zrychlit poslední sekundy. Tři, dva, jedna, stop.